Já jsem Maki a vítejte se další Robexu tady s Vendou. Čau, můžete fláknout lopatou. I minule snad, když jsme měli nějaký simulátor, když jsme vlastně roztřískávali takový ty s těma bombonama, nevím jak se to jmenuje, tak mě tam taky chtěl flákat klackem. Dneska máme lopatu, což by asi bolelo mnohem víc, protože ten spodek je železný, že jo. Dneska tady budeme ničit věci tady šprtům, bosům, a doktorům? Vypadá to tak. Asi jako no. Vypadá to tak. My vlastně máme 90 hápek, má vlastně neviditelný pískový hrad. Jako jo, taky si říkám, proč jako je neviditelný. No. Máme na to jakoby 10 sekund asi mu to zničit v podstatě. Teďka už 10 sekund, ona tam jich bylo, že jo, víc těch sekund. Já jdu trénovat. Musíme trénovat, až jsme byli lepší, aby jsme tu ten kopáček nebo já už to chápu. Já jsem teďko, vpravo máš auto build, my mu ho stavíme. Tak to jsme mu teda nic moc nepostavili. Viď? Chudákovi. Ale pokud dáš auto dig, tak se ti automaticky teda samozřejmě jako to vylepšuje, jo? Ale ty tady vykopáváš, takže podle mě tady my musíme teda jako získat nějaký jako věci, aby jsme byli lepší a potom teda budeme mít tak dobrou lopatu, že to mi trošku teďka připomíná, jak tady máme kraba, želvu a šárka v žraloka. Žraloka to máte jak prostě, já nevím, jako třeba v plavání, když jste ve školce nebo ve škole, že jo, tak máte takový to, že jste, nevím, delfín, kapr a takovýhle, jako dle toho, jak jste dobrý v plavání, chápeme se. Tak tady to máme jako v kopání, teďka jsme krab. Sice ale krab se dobře jako to zahrabá, že jo, jsou taky ty vodní, nebo ani ne vodní, ale ty, co žijou třeba i na pláži, jak se kopou do toho písku, jak je takový ten, já nevím, jak to udělat, takovou tu baňku, a to je mega cool, a pokud jste to nikdy neviděli, tak nevadí. Že má tam vlastně vykopává, jak, no, sorry. Mě by zajímalo, jak se vykopává žralok, promiň. No, co k tomu by došlo, kdyby jsi byl sticha. Dobře, no. Želva vykopává díru do písku, když tam snáší vajíčka, že jo, nebo i vlastně suchozemská, taky někam hrabe do hlíny, do ničeho prostě, nebo do kokosový vlákna, pokud máte na kokosový vláknu, že jo, nebo tak. A ten žralok je divný, ten se nekope nikam. Ale sice je pravda, že vlastně, pokud jste někde viděli žraločí vajíčko, což je strašně fascinující, jak to vypadá, jo. Ono to není klasický vajíčko, ale ono to je takový spirálovitý a vlastně je taky možnost, že třeba se taky jako, že to je jakoby ten tvar toho vrutu, tak jako, že to tak má jako znamenat, že se jako zapíchne do té země, nevím, ale ráda dělám konspirační teorie. Máme tady dokonce i dárky, získala jsem teda už 50 kopání a zároveň 20 vinů, tím pádem teoreticky, už nebudem kopat, teoreticky, kde máme nějaký vejce? Tady je tři zadky, ale vem si na levo, máš daily, vem si ho tam, máš tam 350 vinů, prosím, jo? No a tady máme taky, dobře, tak jsme si to získali, tím máme 371, jasný, když budete v hrubce, tak si můžete získat tu. Máme tady za 50 vinů, 5 vinů, 1 vin, anebo 1000. Já bych vzala asi rovnou všechny za těch 50 vinů, na to máme. A tak vlastně, když se tak vezmete, tak vůbec jako už nemusíte jako kopat. Získala jsem 35% lopatu druhou. Já teďka úplně začala přemýšlet, tak se to jmenuje v češtině, jo. Lopata prostě. Okej, vážně mám všechny tři úplně ty stejný, takže já budu, já si utratím všechny viny. Oh, magma. To už je lepší. Ne, to je to horší, ale to je právě celku dobře, to by se mi asi hodilo třeba na sníh, že jo, nebo tak. Dobrý no, tak nevadí, ještě mám 71 vinu, takže poslední. No, magma, to se vyplatilo, takže měla bych mít teoreticky dvě magma. Můžu, jo, dvě magma, což je 13, a pak klasickou common, což je hell shovel, tak to je za 11, to je jako taky dobrý. Já jsem dostala teďko dvě radioaktivní, a pak mám teďko jaký magmu. Jo, dvě radioaktivní, to byly jako ještě lepší. No, radioaktivní nějaká za 7%, ta má teda dává 15. Jo, na to jsem vůbec neměla štěstí, sakra, tak co to je, jako máme další dárek. Oh, získali jsme vajíčko, shovel, Roblox shower, shovel jsme dostali. Shower, jo. Shower, ano, head and shoulders, vogo.
Tak ta má... Jo, to bude asi tohleto, tak to je totiž totálně na houby, dobře, no. Nevadí. Můžeme se přesunout i sem? Jo, můžeme, my tady můžeme taky kopat, ale to v celku není jako špatný. Ale když jdem auto, tak se mi vždycky přepne. Ne, to je dobrý, začne to prostě kopat, když kde jste prostě, tak tam to kope. OK, to je dobrý, teďka nevím, kolik jsme dostali vinů, což pravděpodobně zjistíme. OK, 5 vinů, což není což je dobrý, je to v celku jednoduchý a není to tak hluboký, což je taky dobrý. Zjistil jsem jednu určitou věc, ty, když dojdeš úplně až dolů, tak samozřejmě dostaneš nějaký vin, ale dostaneš i nějakou třeba občas i bedínku. A tu bedínku můžeš nalévo v tom treasure můžeš prodat a za to dostaneš další viny. To je docela cool. Toho jsem si všimla, už jsem mu postavila tomu šprťákovi i bosovi jsem to vykopala, teda udělala ten. No, tak bosák je ten nejlepší. Jo, ty dostaneš za to viny, OK, to je vcelku dobrý, sice toho mi moc nedalo, ale i tak aspoň něco. A vlastně já půjdu asi možná kopat dál, možná asi za tu želvu, to bylo vcelku rychlý, 5 vinů to je vcelku dobrý, jako 1000 vinů to jako na další vejce je už hodně. Jo, takže tam jako nevím, tady, nebo možná to jako tarcky můžem zkusit, ale my potřebujeme prostě lepší kopání. A nevím, za co získáváme lepší kopání? Hele, já teda, co tak teda koukám, tak já dostávám lepší kopání jenom za toho bose teda. Nebo jako za to, když to někomu teda postavíš. Jo, vidím. Já už mám 1890 už mám, jo. 2000 mám teď. Tak já si budu jako kopat, já nevím. Nedivím se. A mám teda přes 200 vinů momentálně, což je teda trošku málo, no. Já mám teda 82 a jsem já vůbec za něco. No, tak já dám autodig, ať mi to teda furt neustále teda kope asi tady u toho žralka, protože nějak to teďko nevidím. Zároveň prodám nějaký ty poklady. Jasný. A za to mám teda další viny, už mám 300 vinů, no. Takže aspoň teda za tu bedinku něco jako dostávám. Okay. Ještě. Jinak za dalších 1000 vinů, což buď za 1000 vinů si můžete koupit vejce a nebo jít do další zóny. Teďka mě zajímá, že tam vidím, že tam jsou nový vajíčka, takže možná se nevyplatí kupovat i vajíčka za 1000 vinů tady, protože nevím, kolik stojí jakoby vedle a třeba budou lepší. To je pravda. Vendo, tady dole. To Inferno event vpravo, dole. Dostala jsem tam vajíčko kvůli tomu, že jsme vlastně 8krát jakoby skopali toho šárka. Tak to vejce vypadá celkem epicky. Dane Shovel, okej, počkej, na to se koukneme, to nevím, kde bude. Jakože, cože, já mám taky tu Dane Shovel. Prosím. Dobře, tak to bude celkem rychlý, nemyslíš? Já teďko koukám, já mám Shovel Power. 544 000, prosím. Ty máš nějak extra dobré, ono teda jenom 2750, jo, ale i tak. Jakože nahoře? Jo, to ne, nahoře mám vpravo 352 000. No tak to jsem říkal, že mám 544. No jasně, já jsem koukala jenom na tu samostatnou shovel, kolik vlastně má. Takže rozhodně tohle se vyplatí a vlastně pak už nemusíte vůbec kupovat ty vajíčka. Jo, no. Na ty. Jsem v další lokaci, prosím, jo? To už máš tolik minů. A nějakou 80% jsem dostal ještě teďko lopatu a ta dává jenom 250, no. Tak jo, to jako mám z toho taky. Eventu. Jo, mám dvakrát 250, i tak ty vogo. Já si rozhodně teďka prodám ty různý. A mám taky teda na další zónu, já to tady, už nekoupím. Jsou upgradey, cool. Tady jsou upgradey, ukáž. A jo, upgradey a pak vajíčko za 50 000 a 1250. Rozhodně se vůbec nevyplatí teďka něco kupovat. No, upgradeů se asi je fajn investovat, lucky, level 2, okej, tak to můžeme jako pořídit, že jo. Nevím, kolik jich mám dál. Ne, že ne, ale nejvíc vinů tady dostávám 130. 130? A mám to fakt jako během chviličky, bez legrace vykopaný, jo, takže já celkem jako zírám. A tady potřebujeme dig tu iron, to nevím, kde se najde, tahle ta vpravo, ale ještě si možná dojdu, vlastně teďka se fakt vyplatí jenom kopat ty šárky, kvůli tomu, abyste teda získali úplně nejlepší tady eventový kopáček, což já rozhodně udělám. Ani nevím, kolik my máme vlastně procentní. Magma, okej, teďka máme zase úplně to nejhorší. Ten damned shovel je 39%, no. Jo, tak to mám jednou zatím, a jinak pak mám já už třikrát. Tam je dokonce SpongeBob, což je žádná celá 1/7%. Jo. A nebo, ježišmarja,
Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Já teď nevím, Mike Wazowski to je. Jo, Mike Wazowski, že příšerky SRO, pokud neznáte, tak to napravte. A já asi budu chtít získat teda asi jako tu nejlepší šaf. To fakt? Nebo nějakou fakt jako lepší, protože já furt vždycky mám ty horší, což jako upřímně ty nechci, já chci aspoň za těch 2500, nebo 2750, jo, protože to se jako vyplatí. Myslím si, že tady kopat úplně extrémně, sice dostáváš jenom 25 vinů, ale to ti je zatím prdu, furt kopeš a vlastně ti to je jedno, kolik toho vykopeš. Já nechápu, jako co se sakra děje. No, tak či tak na další lokaci potřebuješ 15 000, takže asi další lokaci už mít jaksi nebudu. No, to už je trošku jako horší. Já jsem získala teda druhou, tu lepší šavo, což jsem ráda, už to vypadá hezky, ale samozřejmě bych chtěla ještě tu třetí. To je celkem dobrý simulátor, si myslím. Fakt nic neděláte, ale jako chápu, takhle to aspoň, nebo takhle. Kdo chce farmit a mít ty nejlepší, tak tohle je dobrý, že nemusíte nic dělat. Jo, to je ono. Ale asi kdybych, nevím, měla něco kopat, abych měla strašně moc hodně peněz nebo vinu v tomhle případě a furt kupovat jedno vajíčko furt dokola, to by mě asi nebavilo. Nebo to mě většinou nebaví, jo, takže to nedělám, takže vlastně ty nejlepší bety nemám, takže to jo. Ale tady mě to baví, tady nemusím nic dělat. Co to je, já furt dostávám tu damned shovel, přesně kterou ty chceš. Nejvíc, fakt? Ty vogo. Jo, přesně tu, co ty chceš, furt ji dostávám. Jinak koukám, že dokonce Maki, ty když budeš kopat tady v té druhé lokaci, když budeš kopat ten druhý level, tak stačí, když tě vykopeš jenom dvakrát a máš bednu, nemusíš to kopat tam. Je to ono, já právě nevěděla, která to je, ale už mám všechny tři šavl, takže jsem extrémně ráda, že mám všechny tři. Já právě, jo, to bych... Maki? Máš Wazowskýho nebo SpongeBoba? Wazowskýho. Oh. 0% na to je, počkej, dej mi to tam, já chci mít Wazowskýho. Mám plný inventář, počkat. Hele, Wazowský! Jo, vidím to velký voko, ta bulva tam, počkat, já si musím vyčistit asi tyhle, ty dám pryč, jo, ty jsou úplně k ničemu. Jinak upgradeuj si prosím luck tady, ty se tady můžeš upgradeovat tak, ať na to máme ještě větší štěstí. Okej. Tady level 30 je maximum, to už mám, ne, dobrý, jo. Ne, tak není, já nevím, těžko říct, ale jdu kopat dál. Jdu kopat dál, až si z toho krkne. Jo! Bože, Demšavil, ten tu už nepotřebuju, kdyby tady bylo asi, že si ji můžem dát dohromady, tak by to bylo... Co je? Mám druhýho Wazowskýho. Ty vogo! Tak by to bylo dobrý, ale ne. Já mám super mega, já mám taky Wazowskýho. Oh, dobrý. Počkej, ježiš, já už nechci kopat. Druhý Wazowskýho. Jdeš do hajzlu, co to je? Nemůžu dávat třeba náhodou nějaký třeba dohromady, abych měl velkou? Mně to taky napadlo právě ještě jako větší, že jo? My chceme víc. Ano, přesně tak, chceme víc. Jsem ráda, že už mám teda toho Wazowskýho taky, teďka sice nekopu, teda neekvipuju si to, ale to vůbec nevadí. Vlastně já ani nestím jako vzdělávat ty vajíčka, jo, já jedno otevřu a vykopu další ty věci a zase si ho rovnou můžu koupit, což je skvělý. Dobrý, Tomáš. SpongeBobo, přestaň kopat! To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu, počkej, teď mám dalšího Wazowskýho, takže mám tři Wazowský. A teď mám dalšího Wazowskýho, prosím, co se sakra děje. Ježišmarja, přestaň kopat furt! Počkej, já to chci, ne, to nechci delete, jo. Takže mám SpongeBoba. Je, já chci taky. Ne, počkej, já se ještě otvírám teda zbytek vajíček, furt dostávám teďko jen Wazowskýho, jo, což je docela vtipné, že ne. Ještě mám pět vajec, tak chvilku. Já mám ještě dvě vajíčka. Furt jenom Wazowský, jo, zatím Wazowský jenom. Ale tak to je jako taky dobrý. SpongeBob! No, je prostě Václav musí mít to stejný, co já. No, ty SpongeBob! Já jdu kopat dál, no to ne. Václav, nemůžeš mít dva SpongeBoby. Nemůže mít. Počkej, teďko poslední vajíčko. Zase Wazowský. Tak já se teďko ekvipnu, jo, aby si měla ten důkaz, že mám ne, vše. Ne, počkej, já všechno tady prodám a koupím si další lucky. A... Kráso. A tady, ty vogo, těch beden tady extrémně hodně. Jako, prostě teďka kupuju tohle a jdeme kopat dál, já prostě chci ty.
tři dva. SpongeBoby? Ne, aspoň dva. Dobře, já jsem čekal, že řekneš, že chceš tři. Jinak, kolik máš nahoře power? 1,42 bilionů. Ty bojo, já mám teda jenom 360 milionů. Aha. Nechápu. Jestli to není tím SpongeBobem druhým, nebo nevím, no. Ale, ne, ježiš, další čtyři vajíčka můžu otevřít. Jo, mám tři SpongeBoby. No prčic, Václave, to jsi neměl otvírat, ne? Ne, co s tím mám jako dělat? No neotvírat. Já se snažím mít tři SpongeBoby, ne? Mám čtvrtýho. Víte co, já to tady ukončím. No a já na to dítě teďka nemám štěstí, ale abych srazila Ego Vendovi, měla jsem ho první. Super, no, děkuju. Měla jsem ho první, za to jsem já spokojená, sice za něj teďka nemám štěstí, ale to nevadí. My se uvidíme u dalšího takového hádacího videjka, respektive simulátoru, protože ty jsou takový všechny, že jo? A jsem ráda, že to máte rádi, my totiž taky. Ono, fakt takhle to chodí, jako fakt furt ve všem. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně a čus. Čus.